tady děláte, holky? Já už jsem tak dojatá, že jste jako všichni přijeli sem ty trička. Jaká dojatá, prosím tě, my bychom vlastně chtěli běžet s tebou, ale... Jak jsme vyšli z toho metra, tak na mě padla taková nervozita, protože to chci doběhnout, ale těším se hrozně moc, protože jsem si to hrozně přála, protože to byl můj sen a protože mám narozeniny a protože neběžím jenom za sebe, ale za všechny belisky a pacientky a tak. No, přišla jsem podpořit Nikolu, protože to je taková úžasná pro mě skoro až ze science fiction věc, že žena po rakovině prsou běží maraton. Já sama bych toho vůbec nebyla schopna. Pro nás je to taková motivace, že prostě se dá všechno zvládnout, že tím život nekončí a můžeme si dál plnit svý sny i po léčbě. Cítím nést fangly všech starších kolegyní Nikolky a držet jí palce. Držím všechny pěstičky a ať se to dneska užije. Posílám strašně moc sil, aby to zvládla, aby byla potom na sebe pyšná, aby si to užila, když má dneska ty narozeniny a byl to potom pro ní ten nejhezčí dárek, že to dokázala, splnila si ten svůj sen. Ty endorfiny prostě fakt fungují a Nikče je prostě úžasná ženská. A ještě potřebujeme namazat jízdy. Jo. Tak Nikča měla nějaké zdravotní komplikace na podzim, zimě a potom následně jsme se pustili do plnohodnotné přípravy, která trvala zhruba 12 týdnů a během těch 12 týdnů je, myslím, připravená velmi dobře. Možná ona sama by řekla, že mohla trénovat ještě o něco víc. Na druhou stranu to by taky jsme mohli dospět k tomu třeba, že by dneska ani nemohla se postavit na start. Běhala jsem. Holky, tak uži si to. Ahoj. Začala píchat kyčel a záda, takže jakoby bolest, ale fyzicky mi nedošlo ani jednou a ani na chvilku bych to nevzdala, to já se nikdy nevzdávám, ale zpomalili jsme a o to hezčí to bylo v cíli a o to větší rychlost jsem proběhla tu pařížskou.
nejlepší zážitek, který jsem zatím v životě zažila. Kdyby tohle byl první a poslední, tak je to pro mě nejvíc, co jsem si kdy v životě mohla přát. Mám hlavně vzkaz pro ty všechny růžový a nejenom ty všechny růžový, co byly na trati, ale pro všechny moje přátele, kteří mě neskutečně podporovali. Ty vzkazy, transparenty po cestě. Strašně jsem cítila to, že neběžím jenom sama, že jsem v tom nejsem sama a že mám tu obrovskou podporu a za to si strašně cením, za to, jaký mám přátele, rodinu a blízky okolo sebe, protože to je životní výhra.